手羽先のおすすめホマイム。アホイ。アホイ。情報すめせぬびしり。つえのべほう。いつもつ。よ。Já jsem na nový rok snědl příliš mnoho novoročních dobrot a přibral jsem. Jo, já taky. To jsem si myslel. Býval jsi takhle hubený. A je to poznat? Když ti rýžové kráčky byly vynikající. O to přece na nový rok jde, ne? I když jsou trochu duživé. Ne, ne, ne. Letos jsem se dusil jen jednou. Co? Jak jenom jednou? Každý rok jsem se dusil dvakrát, takže vždycky jim s vysavačem po boku. Protože moc spěcháš, dávej si pozor. Je to náhodné a napínavé zároveň. To není takový druh jídla. Jsou skoro odchozený a si dám si sladkou polévku z červený fazoly s rýžovými kráčky. Jsem rád, že se ti daří dobře. Uvidím se později. Čau, zatím. では、さてをおすめほまいむ。